Dobrý den. Chtěl bych vás požádat o laskavost. A tou laskavostí by byl příspěvek pro Život 90, který ví o seniorech, kteří jsou sami doma a kteří by mohli potřebovat, možná i pro záchranu svého života, tuhle tu drobnůstku, kterou mají na ruce, a pak, když se jim něco stane, nemusí nikam volat, nic, stačí zmačknout tohle tlačítko a tísňová péče se o ně postará. Rychle a efektivně. Bylo by to od vás velmi laskavé a v tomto případě by si to mohli dovolit i lidé, kteří by si to normálně dovolit nemohli. A za to, že by mohli, je dík vám, kteří můžete.